Přátelé, já vás zdravím. Tady za mnou je auto Kia Venga 1.4 CRDI a má špatný starty, takže trvá dlouho, než nastartuje. Údajně to nic nehlásí, ještě se na tom myslím nic neskoušelo, a teď se nejsem jistý, ale to je jedno, já to beru od začátku. Chystám se změřit samozřejmě tlak v railu při startování. Vemu na to sériovou diagnostiku, mrknu na to a když uvidím, že tam tlak není nebo je menší, tak udělám test těsnosti. Takže přátelé, dávajte pozor, ten test těsnosti je velmi účinný a na tomto systému tady vidíme vstřikovače Delphi. Tak na tomto systému to bude velice jednoduché, ukážeme si. Tak budeme teďka pokračovat v popisu toho systému. Je potřeba nejdřív trošku poznat, jaká je tam regulace tlaku v railu a tak podobně, a pak teprve budeme měřit ten tlak, jo. Takže jak jsem říkal, že to je jednoduché, tak jednoduchý test těsnosti bude proto, že tady vlastně na tom railu je pouze snímač tlaku v railu a tady na druhém konci nevidím nic. Jo, to znamená, že tam není žádný regulátor tlaku. Je tady pouze na vysokotlaké pumpě, tu tady asi pořádně neuvidíme. Vysokotlaké pumpě je právě regulátor, já teďka si vidím tam na ní ze spoda, takže ten je tam dole. A to je takzvaný IMV regulátor, takže regulátor, který vlastně umožňuje buď více nebo méně pouštět naftu do vysokotlaké části čerpadla. Takže ten, když odpojíme, tak ten je v klidovém stavu otevřen a tím pádem máme zajištěný plný tlak v railu. Takže to všechno přijde. Takže pojďme na to. Tady teďka vidíme vstřikovače Delphi a tady máme vidět zpátečku. Já na to ještě trošku posvítím. Takže tady vidíme ty zpátečky. A tady u toho systému Delphi je důležité si uvědomit, že zpátečka je tady u těch vstřikovačů podtlaková. To znamená, tady panuje podtlak. A ten podtlak zajišťuje, když jdeme takhle po té zpátečce, tady, tak ten podtlak zajišťuje Venturiho trubice. To je tohle. Takže tady vede zpátečka z těch vstřikovačů do Venturiho trubice. To je tady. A tím, jak z čerpadla jde přepad nafty zpátky, tudy, tak strhává sebou, podobně jako karburátor, strhává sebou tu zpátečku z těch vstřikovačů, neboli tady právě na té větvi vzniká ten podtlak. Jo, to je tady to. Je to tady dobře přístupný, takže to mám velkou radost. Takže kdyby tady někde byl problém v netěsnosti na té zpátečce, tak ne, že nám bude nafta utíkat ven, ale bude to nasávat vzduch, přátelé. A jakmile se to zavzdušní a nebude tam ten podtlak, tak nemusí ani fungovat ty vstřikovače. Protože ty přepadové ventilky, které jsou vevnitř v tom vstřikovači, tak ty potřebují pomoc v podobě toho podtlaku, aby se otevíraly. Jinak se nemusí vůbec otevřít. Stejný případ je, když je vzduch samozřejmě i v té vysokotlaké části, tak taky nemusí otevírat. Že stačí povolit trubku a utáhnout a může být problém se startováním. Takže je to hodně, hodně náchylný na otevírání těch vstřikovačů, takže na to se právě zaměříme a podíváme se, jestli těsní a tím pádem se tam je i tlak. Vysokotlaká pumpa, tedy, když jsme si ukazovali, to je tady a tady dole, někde dole, není to tam úplně dobře vidět, ze spoda, ale ruku tam strčím, je regulátor množství. No, tak zkusíme start primitivní metodou. Mám napojený multimetr na snímači tlaku. Kletím způsobem, takže tady mám kostru a napájení. Obou dvoje je na tom snímači, aby tam nebyly úbytky na kostrách. Takže takhle zapojený mulťák. Zapnutý klíček, takže je tam 0,5 V. Můžeme startovat. Budeme se dívat během toho startování, než to naskočí, kolik tam je voltů. No, takže bylo krásně vidět, že než to naskočilo,
Tak tam bylo pod 1 volt, takže nízký tlak paliva. Můžeme ještě jednou. Jo, teď to bylo rychlejší, teď se to líp natlakovalo. Už tam je zbytkový tlak nějaký, je vidět, že tam pořád je, že teďka nám klesá. Takže tenhle systém není ten, že by hnedka vyprázdnil tlak, ale tady nám docela rychle utíká ten tlak. No, zkusíme to ještě jednou. Počnic, jo. Takže v momentě, když to dosáhne 0,8-0,9, tak pak to začne startovat. Není tam prostě tlak, někde to utíká, nebo pumpa, nebo sací schopnost pumpy, tak se na to podíváme, uděláme test těsnosti, takový rychlej. Jakým způsobem tady budu přemýšlet? Ta závra se projevuje za studena. To znamená, pokud se už podaří nastartovat a už to běží, tak potom to zhasnete a už start je úplně krásný. Kdyby jsme se řídili pravidlem, že musíme měřit při projevu závady, tak po třetím, čtvrtém startu, když to nastartujeme, budeme muset čekat, až to zase vychladne, nejlépe do druhého dne do rána, a znova to měřit. To je docela jako prekérka, to je docela překážka pro diagnostiku. Ale máme tady testy, přátelé, které jsou objektivní, které jsou jasné a které jsou napříč tomuto pravidlu měř při projevu závady. Vykašleme se na to a uděláme dílenský test, který je mnohem objektivnější a více vydráždí ten systém tak, aby se ta závada projevila i když se normálně při startu neprojevuje. A to je test těsnosti, test maximálního tlaku. Jo? Ten je až na dálnici, až při plné zátěži. Takže my tenhle test aplikujeme, podíváme se na to. Takže ať žije test komponentů, nebo test komponentů bez projevu závady. Jdeme na to. Takže tady nám stačí odpojit vstřikovače, to se musí udělat vždycky, protože když se to neudělá, tak nám samozřejmě motor chytne, takže musíme je odpojit. Tak, tady je ještě tady ten. Takže vstřiky jsou odpojený. No a teď, co bude horší, je se dostat tam dolů na tu pumpu a tam odpojit ten IMV ventil, ventil množství. A v tu chvíli nebude mít jednotka šanci vstupovat do regulace tlaku v railu a měl být plný tlak do railu. No a pokud je plný tlak do railu, tak to jsou ty nejlepší, nejobjektivnější podmínky pro testování těsnosti, hlavně střikovačů. Takže pokud by tam tlak opravdu nebyl i při tomhle testu, tak musíme tady sundat zpátečky a dát si tam průhledné hadičky, podívat se. To je jediné místo, kde to může utíkat. Samozřejmě ještě do válce to může utíkat, jo, ale to by motor šel blbě po nastartování, takže podíváme se na to. No, přátelé, bylo to rychlejší, než jsem čekal, protože šla tam strčit ruka a pojistka naštěstí na tu svorkovnici byla nahoře, takže šla krásně zmačknout a tady je odpojený ten IMV regulátor množství. Takže teď tam musí pumpa valit fakt do toho railu co nejvíc. Takže odpojený regulátor, odpojený střiky, to nám u Delphi úplně stačí. A budeme se dívat multimetrem při startování, jak to vypadá. Měl by tam mít maximální tlak, minimálně tak 1500-1600 bar. Takže teď nám vlastně nepůjde, nebo to nastartovat, jo? Střiky jsou odpojený, takže to chceme při startování docílit maximálního tlaku v railu. Tak jdeme na to. Klíček za play, snímač dobrý a jdeme dál. Tak a jsme na 3,5, 3,6, jo? Tak, jsme na 3,5, 3,6 voltů. To je málo, přátelé. Ta musí být 4, 4,5 voltů. Takže je opravdu nízký tlak, někde nám to utíká. A tohle je přesně test, který se projeví vždycky touhle závadou. Ať už je motor teplej, až se ohřejeme, určitě uvidíte. Prostě tenhle test je objektivní a je nad všema zásadama loguj při projevu závady. To budu čekat zase
do druhého dne, než to vychladne, dělá to jenom za studena. Nebudu. Budu dělat mnohem kritičtější test, objektivnější test, a to je test při maximálním tlaku. Tak mám napojený přepady. Tady jsem teda odpojil přepad, rtě jsem ho zaslepil, aby se to nenasávalo vzduch, protože tady se to skutečně nasává. Díky té Venturiho trubici, už jsme si to říkali. Takže zpátečky jsou tady ucpaný, no a na stříky, na zpátečky jsou takové napojené hadičky. Mám tady kousek jako neprůhledné hadičky, to kvůli redukci, ale to nevadí. Zároveň to je takový kalibr na to, že kousek upustit může sem, ale tady dál už prostě nafta bejt vidět nesmí. Jo, ty stříky musí těsnit. Pokud budou utíkat, nebo jeden z nich aspoň uteče prostě do hadičky daleko, někam až sem, tak prostě ten tlak tam chybí. Jo, tak uvidíme. Takže ten samý test s multimetrem taky a zároveň se budeme dívat na ty přepady. Tak, koukneme na to. Takže tady je zhruba někam sem, takže takovýhle kus do hadičky. Tady je někam sem. Tak, jak to vypadá tady? U toho třetího je nejmíň, to je tady. A u čtvrtýho je, kde pak to je? Tady až. Takže u toho čtvrtýho jsme tady. Jo? Ještě na to koukneme pořádně, ale bude to tam vidět dobře. Takže ještě jednou se na to koukneme zblízka. Takže první válec, to ještě jakž tak jde. Druhý válec, nebo druhý střik, tak ještě jakž tak jde, i když už tohle by bylo, kdyby bylo u všech, tak bych se těm dlouhým startům vůbec nedivil. Tak a ten třetí, chtěl takto trošku sleju, tak ten třetí vidíte tady, ten je z nich trošku jako nebo největší, ale pozor, přijde na řadu čtvrtej, tady trošku dám stranou, tak a čtvrtej nám šel až, si to dobře vidět, jo, ten nám šel až sem, tady vidíte to rozhraní. Takže tady je to úplně nejvíc, jo. A je to docela velká hadička, takže když to všechno sečteme, tak je to nafta, která patří do railu, jo. Nemá být tady venku, na zpátečce. Jsou to dlouhý starty. To je ono. Jako co se dá, přátelé, ještě jako udělat, jako taková jistota, jestli po výměně střikovače nebo střikovačů to bude v pořádku, je ucpat tenhle ten vysokotlaký přívod do střikovače nebo tady na railu. To znamená, ten, co nejvíc teče, tak prostě tomu zabránit, aby to teklo. To znamená, aby to vůbec do toho střikovače nešlo. Ne zpátečku, to nemůžeme ucpávat, jo. To prostě do zpátečky jde nekompromisně už nafta, ale už na tom přívodu. To znamená, buď tady to ucpát, nebo tady. Takže se nám tady nabízí nějaký starý střikovač, klidně zalepený, ale který těsní. Lupnout ho tam, jo, a úplně jedno jaký, prostě musí to být jenom stejný závit, takže tam klidně můžeme lupnout tenhle ten starý Bosch elektromagnet. Nebo třeba pokud máme už takhle samotný tohle šroubení, který je úplně ucpaný, nebo kuličku z ložiska, jo, tam můžeme dát sem a převlečnou matku. Ale ta kulička musí mít přesný průměr, aby se trefila do toho kužele, takže to jsou takové možnosti. No tak jsem našel v regále nějaký starý, asi 5 let starý střik, určitě zalepený, takže nebude střikovat. Navíc je odpojený elektricky, je napojený jenom na ten rail, jako, takže místo toho, který utíká. Zároveň mám utíkání tady jako kontrolovaný, kdyby náhodou taky utíkal, tak to tady uvidím. Takže když nebude utíkat a tlak půjde rychle nahoru, až k těm 4, 4,5 V, no tak je to jasný. Tak. Jdeme startovat. Tak.
viděli jste to, kam ten tlak šel? Samozřejmě trvalo to nějakou dobu, ale bylo vidět, že za prvý neutíká střikovač a za druhý tlak leze krásně nahoru. Takže není lepšího důkazu než toto. Viděli jste sami rozdíl. Jo? Takže hlavně tenhle čtvrtý střikovač za to může. A máme závadu. Jednoduchá, ale je potřeba použít test, který opravdu funguje a je objektivní. Takže ten test kašle na nějaký projev závady jednou za x v téhle zatáčce, v tomhle dni ne. Prostě udělá se test na dílně, tady to auto nikam nejelo, nečekalo se do zítra, až to zase vychladne, ale prostě ten test se udělal napříč projevu závady. Ten test musí být objektivní, takže musí se vyhoupnout tlak až do maximálních hodnot. A když se nevyhoupne, tak to znamená, že to někde utíká. Když se to utíkání někde zastaví, tak se ten test udělá znova a uvidí se, no a uvidělo se, tlak šel nahoru, držel. Takže nás to vlastně přesvědčilo, že po výměně toho střikovače to bude v pořádku, ten tlak pojede nahoru. Jo? Takže ten test zajišťuje maximální objektivitu, protože se snaží vyhnat ten tlak na max. Chápete? Jo? Takže já jsem udělal maximální požadavek. Přátelé, tohle není můj test, to jsem nevymyslel já. To jsem se jenom dočet v příručkách, to bylo ve fordiáckých ještě starých příručkách, tohleto, jo, odpojit. Samozřejmě není to ucpání už tam není, ale ten test je. A ten můžeme aplikovat na všechny další common railové systémy, Bosch, Denso, Siemens, jo, není vůbec problém, dá se to. Takže diagnostice zdar.